jsem se já stal fotografem, no to už je strašně, strašně dávno, protože to někdy, myslím, že já nevím, v 15, 14 mě otec fotografoval nějakou exo, ale čistě amatérsky, tak mě ji půjčil, já jsem s ní někde fotil jako spolužáky, už myslím na devítce, nebo potom na gympu a na gympu. Všichni ty mý, nebo těch hodně mých spolužáků něco dělalo, psali básničky, nebo malovali, nebo něco, já jsem chtěl něco dělat, tak jsem začal fotit, ale prvně jsem fotil víceméně ty spolužáky a nějaký taky věci, které dělali, to znamená, já nevím, tehdy byl, zemřel volně jistý Jan Badalec, takový později jeden ze zakladatelů, básník a já nevím, jeden ze zakladatelů toho bezdomoveckého divadla, ten psal básničky někde třeba po Malý straně, tak nějakou dokumentaci toho, nebo ten Honza Bohna, ten tehdy ještě nehrál divadlo, včera umřel, myslím, taky s tím jsem seděl v lavici, tak to byl potom divadelní režisér dlouhý a učil taky na Damu a no, takže pod jejich možná vlivem jsem začal něco fotit a prvně jsem fotil všechno a potom se to nějakým způsobem více jako ohraničilo, že jsem fotil hodně teda lidi, jo, jako tehdy jsem taky to v těch 17 člověk zkoušel všechny možné věci, typu, já nevím, nějaký úpravy negativů a taky mě na tom zajímala vůbec i ta technologie, že vám vycházel obrázek a to bylo ve škole, byla nějaká komora, fotokomora doma, potom jsem fotil, jsem taky v koupelně zvětšoval fotky a různě jsem pálil negativy a já různý všechny možné věci, no, tak to byly asi ty úplný začátky, no. No a potom mě začaly zajímat spíš teda nějaký věci, vždycky úplně náhodou, jako myslím skoro celý život to bylo, že, nebo náhodou, co je náhoda. Když jsem fotil na ulici, byl jsem na Žižkově, takže věci, které tam se odehrávaly, ten Žižkov byl takový hlavně ten dolní, já jsem se byl na tom horním, taková trošku ještě zajímavá čtvrť s nějakýma hospodama, s nějakýma romskou minoritou a s takovýma ještě figurkama. Ten Žižkov má genius loci, že jo, do dneška myslím. A je to zajímavá, pěkná čtvrť. Takže jsem potom fotil někde na ulici a první takový větší možná, já nevím, jestli cílevědomý soubor. Ale tehdy jsem to nebyl ani jako soubor, protože jsem fotil někde nějaký děti, jak si hrajou. A vyběhla paní ven a říká, je, přineste nám fotky, taková Romka, maminka těch dětí, tak já jsem říkal, ona mě jde vynadat, ona nešla, mě vynadat, ona chtěla ty fotky, tak jsem potom za týden třeba přinesl pár fotek k ním domů, ukázal mě, kde bydlej a do té hodiny jsem začal chodit, zatím se ty věci začaly nějak nabavovat, a to přišlo strašně zajímavý, že jo, jako způsob života, který byl vlastně v mnohem podobný a taky v mnohem odlišnej a tak, no. Že jo, taky čtete nějaký knížky v těch 17, kdy je člověk hodně asi vnímavý takovej a já nevím, a vidíte nějaký filmy, tak myslím, že takový hodně důležitý, jsme chodili do klubu, do filmového klubu v Klimenský, to takový, kde se dávaly filmy, které běžně neběžely třeba a tak to bylo úžasný, já nevím, Řek Zorba nebo Fellini, že jo, tak to bylo takový úžasný okouzlení nějaký a do toho nějaký časopisy. A hlavně teda z 60. let, v těch 70. toho moc nevycházelo, že a občas tam běželo něco z té české nové vlny z 60. let, tak to bylo takové okouzlení, takže mě to vlastně začalo strašně bavit, to fotografování, no. Tak jako jedna věc byla, co dřív, že jo, ty věci otvíral, jako to, že jste třeba někomu přines ty fotky, ty lidi z toho měli nějakou potom třeba radost a ty fotky měli pro ně i nějaký význam, protože ne každý měl tisíce fotografií jako dneska, tak neexistovaly mobilní telefony, neexistovala elektronická komunikace, že jo, a tak dále. Tak to byla asi jedna věc, a jinak nevím, tak potom, že jo, taky to už daleko později, v 90. letech jsme jezdili třeba na tu Ukrajinu, do těch vesnic, hlavně do té Jasiny, a tak když se seznámíte s někým, s, já nevím, místním popem a místním učitelem v té vesnici, tak vám to otevře nějak jako třeba tu cestu někam jako dál, že jo. No. Tak naopak někdy člověk má nějaký předsudky v sobě, že se třeba
jakoby bojí nebo něco, ale ono to, ale když překoná ten první moment, tak to asi nějak může fungovat, že jo. Tak někdo se mě líbil víc, někdo míň, ale tak nějaký, já nevím, měl jsem určitě rád, ale vlastně těch knížek bylo strašně málo, to potom až na FOMu byla relativně slušná, tak nebyl žádný internet, že jo, tak, takže já určitě nějaký lidi, tak o takových těch jakoby slavných, tak to určitě lidi kolem Magna, jako. A já jsem třeba, když jsem fotil Tyromy, tak jsem vůbec neznal Koudelku. To mě až ukázal někdo o 3 roky později jeho fotky, že jo, ty první Cikány, tu knížku, jo, tak, ale, nebo potom na FOMu, ale potom byli lidi, já ne, takže určitě lidi z Magna, určitě se mě líbily takový ty sociální fotky, jestli to tak dá nazvat, takový ty projekty typu Farm Security Administration z Ameriky, že jo, z 30. let. Potom teda ty osobní, tak já nevím, já jsem měl teda těch českých fotografů, rád Miloně Novotnýho, který jsem znal nějaký jeho fotky, potom jsem měl určitě, a tak samozřejmě Koudelku, když jsem poznal nějaký ty věci víc. A já nevím, a osobně třeba teď na někoho zapomenu, určitě Pavla Diase a určitě Vojtu Dukáta, že jo, kterýho jsem potkal, ale až někdy, myslím, v roce 84. Jako pro sebe většinou jsem se snažil ty věci stylizovat do toho černobího. Bylo to jednak tím, že taky že barva byla nedokonalá, ta barva mě ani moc vlastně nezajímala, ty věci jsem viděl černobího, protože to je stylizace a protože vlastně mě to nějakým způsobem umožnilo asi se abstrahovat to, co mě zajímá. Ne jako třeba barvy, že když má někdo červenou kravatu, tak se všichni dívají na červenou kravatu, ale ne, co se jako děje. A taky v tom dokumentu tvůrčím způsobem pracovat, nejenom, že tam ta barva je, ale že má ještě nějaký význam, je strašně těžký. A i z technologických důvodů, tak jsem vlastně pro sebe fotografoval černobíle, ale protože když jsem se po FAMu tím začal nějakým způsobem živit, tak část těch zakázek, poměrně velká, se musela dělat na barvu. Tak se to řešilo, že se buď dělali diapozitivy nebo barevný negativ, tak já nevím, když jsem byl jedním z fotografů Havla, tak tam byla ta oficiální část, bylo dokumentace nějakých akcí spojených s kanceláří prezidenta nebo prezidenta, ty se samozřejmě dělali na barevný negativ, že jo. Ale pro sebe jsem se snažil ajčičkou fotit něco černobílého. Úplně na začátku těch 90. let, já jsem dělal ještě před revolucí chvíli v Malém světě. To bylo, ale to byla zajímavá doba, protože rok 89 byl zajímavý a ten Malý svět měl vlastně velký náklad a lidi to četli a tak dále, dobře. Jestli to byl mezi slepým jednooký králem, to už je další věc. Nicméně tam byla i velmi zajímavá ta redakce, byla to složení té redakce, jo, jako od dnešního kandidáta na prezidenta Hojáčka, až já nevím po koho, po. A pracoval taky nějakým způsobem celkem zajímavě s tou fotografií, jako jeden z mála, jo. Samozřejmě některé věci nemohl a tak dále, bylo to ale 80 let byl zajímavý. Potom na začátku těch 90. let byl ten zájem o tu střední Evropu a o ty změny velké, takže to jsem byl úplně na volný noze. Od 90. let jsem byl až na výjimky někde na půvazku, na částečný úvazek, ať to byly Lidové noviny, a to bylo v 90. letech. A to je deníkářská práce. A v té době velmi zajímavý okruh lidí, kteří těma Lidovkama prošli, kteří se tam nějak pohybovali, tak to bylo zajímavé, ale samozřejmě, že jo, v té deníkářské práci se o volnosti dá mluvit jenom částečně, to se dá mluvit při nějakých fotografiích ilustračních nebo do nějakých příloh, jinak jako když jdete vyfotit fotbal, tak tam máte vyfotit fotbal, že jo. Ale což bylo ovšem poměrně málo, takže na tu dobu vzpomínám, já fantastická byla práce v prostoru, kde byla volnost. Já jsem se vždycky snažil, abych tam byl třeba 14 dní a 14 dní měl volno, abych teda dělal nějaký svý věci, protože ty se stejně by potom mohly využít. Takhle to bylo nastavené třeba v tom prostoru za Pavla Štechy tehdy, což byl ale ojedinělej projekt, který taky netrval dlouho.
A tam byla poměrně velká volnost, taky ty noviny byly obrovský, že jo, taky zkrachovaly brzo. V Respektu jsem dělal dlouhou dobu, s kterýma mám dobrý vztahy, a tak tam ta volnost samozřejmě nějaká je, protože je to týdeník. A to je velký rozdíl, jestli děláte pro agenturu, pro deník nebo týdeník, že jo, tak tam nějaká tam, jako jak nějaký reportáže, který můžete po dohodě s tím redaktorem pojmout víceméně podle svýho, tak je, ale zrovna tak u nějakých portrétů k rozhovorům a tak dále, když je na to čas, že jo, když máte na vyfocení politika 10 minut, tak jako jakási kreativita, a on teda řekne, no tak tady v téhle místnosti nebo půjdem na chodbu, ale já potom musím jít, no tak tam, že jo, jakou máte volnost, že jo, a vy musíte tu fotku přinést, že jo. Takže s těma médiema to je vždycky samozřejmě zajímavý spolupracovat, a je to taková taky, že jo, ty noviny, ono samozřejmě taky strašně ty noviny mění, jo, jako, protože ty tištěný média mají problémy na celém světě, že jo. Nikdo neví vlastně, jak budou vypadat, jak budou vypadat deníky za 10 let, že jo. Nemyslím si, že úplně zahynou, ale vypadá to velmi, ty náklady padají neustále, že jo. Protože všichni mají internet a tak dál. U těch časopisů je to trošku jiný a tam máte větší volnost, ale ta se taky všechno v průběhu mění, že jo. V roce 97 nebo 96 se měnil, zrušil místo fotografa Jiřího Jiu, který byl potomkem Němcovi asi 4 roky fotografem, nebo 3,5 nebo něco takového, a vytvořili tiskový odbor, takovej kolektiv nebo tým 5 fotografů, 4 fotografů, což byl Tomky, já, Pavel Štecha, který potom nefotil, Olda Škácha, Holmíček, který dělal věci víceméně tak jako přátelsky, ale ještě tam byl Pajer a ještě někdo, z Četky myslím, někdo, který jsme se střídali na těch akcích pro tu práci, čili nikdo tam nebyl zaměstnaný, ty lidi byli najímaný na jednotlivý nějaký akce. Proč oslovili mě? Mě oslovil, víš, jak se jmenuje, vedoucí tiskovýho, děláte takový ty kurzy tehdy, ježišmarja, no, počkejte, jako pták se jmenuje, no, ten, ježiš, Špaček. Špaček tehdy, který já jsem znal od vidění trošku a z nějakých těch akcí kolem Hradu, jestli abych přinesl nějaký fotky na ukázku a napsal nějaký snad životopis a že mi dají vědět, tak mě dají vědět. Ale myslím, že tomu roli taky sehrál trošku Tomky Němec a jako pozitivní a určitě Pavel Štecha. To bylo samozřejmě, to nebyla práce na každý den. Bylo to zajímavé, že se člověk dostal na nějaké věci, které znal z úplně jiného zorného pole, to znamená, že jsem znal Ukrajinu nějakých vesnic a úplně z toho nej, jak si ty gubinky, jak by řekli Rusové, z té někde, já nevím, ty nejmenší vesnice někde na konci světa, spíš než teda z toho prezidentského paláce, tak to bylo určitě zajímavé, že jste jeden týden byl někde v malý vesnici a za týden jste byl v Kyjevě v prezidentském paláci a viděl jste to jako z jiné perspektivy. To je jedna věc. No a potom podíval jsem se poprvé do Ameriky taky, což bylo úžasný, že jo, a to samozřejmě bylo to až v roce 2000, nicméně tak to zase má úplně jiný rozměr, když tam jedete s prezidentem jako jeho oficiální fotograf. A vůbec, no a samozřejmě zážitky to být oficiální fotograf občasně prezidenta Havla bylo pro mě jako čest, sláva a zajímavý, že jo, no tak pro koho by to nebylo, že jo, no tak. Ne, že bych na Czech Press Photo zanevřel, ale v loni byla taková trošku komplikovaná situace, jednak se připravovala ta knížka. A to mě zabralo hrozně času a výstava potom. A to nejen toho, a to se rabete ve svým archivu, rok, že jo, což je teda. A kromě toho jsem teda učil na FAMU, kde jsem byl zaměstnaný, tak tam sice učíte, to je příjemný, nicméně kromě toho jsem dělal docentů v květnu někdy. Takže jsem neměl pocit, že mám něco vyfoceného,
jako co bych tam vůbec mohl jako dát, nebo by to mělo nějaký smysl jako žurnalistického, dokumentalistické, že by to nějak jako uspělo, takže jsem tam. Takže proto jsem nedával nic v loňském roce, nicméně, když budu mít něco letos, tak klidně dám navíc tím Czech Photo Center spolupracuju, protože tam vlastně učím každou středu. Otázka je vždycky taky toho uplatnění. Jo? Na jednu stranu to uplatnění je úžasné, že můžete dělat na internet, vytvářet nějaké svoje komponované věci a dávat do ní hudbu a tak dále. Ale ten dokument byl trošku vždycky závislý v tom klasickém pojetí. Na žurnalistické fotografii, na novinách, to bylo z čeho trošku vycházelo, že jo, dobře, bylo to nějak rozšířený, pracoval jste na tom díl a tak dále. A to uplatnění pro ten dokument, tím pádem, jak ty noviny, vlastně ty reportáže skoro netisknou, nebo minimálně, nebo časopisy, a noviny vlastně přestávají existovat, nebo se rozplývají do něčeho, sami nevědí, tak je to uplatnění strašně těžký. Takže když někdo si řekne, že dokumentarista, tak co teda bude jako dělat? Před 15 lety mělo spousta lidí pocitem, že bude šibíkem a bude jezdit po světě a fotit jako války v dobrým, nebo prostě jak někdo vypadá, ale to už dneska jako skoro nejde, že jo? Jako to ještě nějaký možná National Geographic, ale i ty mají jako, a to je strašně omezený počet lidí. No, takže chápu, že ten zájem je daleko menší, protože to uplatnění je taky daleko složitější. Ty fotky je zajímavá i ta blbězní cesta, nebo to, než se k tomu dostanete, nebo ta přidaná hodnota, to je se vám mnohokrát, ty fotky nejsou úplně úžasný, ale to, co zažijete, je pěkný, že jo. Tak to je na tom, myslím, to je na tom dokumentu, nebo i na ty, co se týká žurnalistiky, a nebo to je jedno, nebo těchto odvětví, fotografie nebo čehokoliv zajímavý, že potkáte spousta zajímavých lidí, tak to vás vždycky nějakým způsobem jako takový slovo obohatí, ale jo, víte, co myslím, no, tak zrovna tady, když fotíte na Hagiboru, tak tam zase nebo byly úžasné věci, no, úžasný, oni byli vlastně smutný, ale jsme jezdili na tu Ukrajinu, tak tam hlavně v té třeba židovské mě zajímalo taky ty obnovy náboženského života 90. léta, jako v těch střední Evropa a východ. A hlavně v těch židovských komunitách, tam byli lidi, kteří pamatovali celý to 20. století a ještě byli schopní to nějak jako vykládat, jo, a nevykládali to po 50. a nebyly to už jenom takový zkratkovitý věci, jo, bylo jim třeba 80, ale byli schopní o tom mluvit a to byly neuvěřitelné, většinou smutné věci, jako ty lidi pamatovali jako 20. léta, válku, já nevím, na té Podkarpatské Rusi, Němce, Maďary, já nevím, nebo transporty, koncentrák, 50. léta, já nevím, 60. Tak vlastně taková ta, celý to vlastně trošku hrůzný 20. století, prostě s jedním člověkem, který vlastně ale za celý život nikam necestoval, bydlal v Bukačevu, jo. Teda cestoval, když ho poslali někam, já nevím, do transportu do koncentráku a když měl štěstí, přežil, vrátil se, ale vlastně tak to bylo strašně zajímavý. Já jsem nikdy nebyl v Jižní Americe a tak jako moje žena první žije v Mexiku. Tak aspoň do toho Mexika bych se ještě určitě rád podíval. Všichni říkají, Asie, já nevím, je úžasná tam někde, jak se pát někam Kambodža nebo něco takového, kde jsem byl v Mongolsku, což má úplně to exotika, úplně jiný rozměr. Jako teď mě někdo, kdo jezdí do Japonska, vykládal, že to je, jak je to tam úžasný a milí lidi a všechno. Tak těch zemí je spousta. A tak jako by nestálo, nebylo od věci jet s někým na 4 dny, což je drahý výlet do New Yorku si nakoupit v oblečení slušný a pát se tam 2 dny strávit v galeriích a jeden den někde sejít pár nějakého klubu a jeden den na nákupy, jako jo. Ale tak to je, jsem si říkal, že bych chtěl projet Ameriku a vlastně jsem si tam byl 6x, ale vždycky jenom teda New York, Washington, já nevím, Boston a to je všechno, jo, a ještě nějaký tam malý města, že bych chtěl pát na druhou stranu, že jo, tak těch věcí člověk měl, tak z toho New Yorku je třeba do Mexika by nebylo špatný. A tak dále, no, ale takže, ale ne tak jako aspoň to Mexiko třeba, nebo tu nějakou Asii bych rád, jako jo.
Určitě se stalo, já nevím, že někde jste týden a jako fotíte, ale nic z toho potom není k použití. Jo. To teda se velmi, velmi často stává. A zase bez toho foťáku, tak to zase by byla škoda úplně. No. Ale co by tam člověk taky dělal, že jo? Ale tak jako si říkám, že bych jednou jel rád někam třeba do toho, někde, kde je pěkný moře, teplo a tam určitě tak jako 4 dny, tak nemusí člověk fotit, že jo? Tak dobrý je fotit očima taky.